Ahoj, děti! Stranu 34, nadepsanou C9, zakončíme pátým cvičením. Vy si hezky přečtěte zadání. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Tak co vy na to? Zkusíte to samostatně? Já si myslím, že to zvládnete, už jsme něco takového dělali, jak na to tak koukám. Tak přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak nejdříve, nejdříve jste si přečetli zadání. Slovní úlohy. Teta kupovala jablka a hrušky. Okolik kilogramů jablek více, než hrušek, Teta koupila. Hned jste šli pro pravítko a potrhli jste si co? otázku. Tak já už mám také potrženo. No a jedeme. Teďka jste se snažili vybírat nějaké informace. No tady o tuď to nešlo, tady žádný číslo není, takže jste museli jít do grafu. Jablek, jablka, zelená čára až sem, to znamená 10, 11, 12, takže jablek teta kupovala 12 kg, co s tím bude dělat, no to nevím. Hrušky, to je kratší čára, tak koupila hodně, hodně méně a to je jenom 3, 3 kg. Na cože se to tady ptáme? Okolik kilogramů jablek více než hrušek teta koupila. Jo, takže vlastně tohle, co je tady takhle v té svorce, jaký je mezi tím rozdíl. Takže od toho vyššího čísla musím odečíst to menší číslo, takhle, no a zůstane mi ten rozdíl a zjistíme, o kolik více to bylo. No, 12 kg a já tam jednotky budu psát, ale musím šetřit místem. Minus 3, kilogramy rovná se, co máte napsáno? Jak jste to vypočítali? 9, že jo? 9 hm? kilogramů. Tak a teďka dát dohromady odpověď. Teta koupila. Hm? O kolik kilogramů jablek více než hrušek teta koupila? Teta koupila o 9 kilogramů více jablek než hrušek. Tak tohle celý se mně sem nemůže vejít. Uvidíme, co sem napíšu. Tak začátek věty, velké písmeno. Tak a teďka velké to napojujeme ze spoda. T. Ta. Koupila měkké i pop. pop. Koupila, neroztahovat. Ať se mi sem vejde kou. To měkké i, pi, Pila. A o kolik více? O devět kilogramů. Tady ty jednotky musí být. Více, ještě se mně sem vejde. Více a možná, že i jablek. Jablek. Ja-bl-jablek než hrušek, tak to už se sem nevejde. Tak, dobrý, no, tak takhle jsem to vyřešil já a teďka jak to vyřešili tady, 12, 3, to i v kilogramech, Zase jako tradičně tady nepíší jednotky, a je tam píšu oboje správně, když všude ano nebo všude ne. A teďka teta koupila o 9 kilogramů více jablek, tak se mě tam vešlo to sami jako jim. No a vám, jak jste to vyřešili? Stejně, že jo? Ono se tam víc asi nevějde. No a tady i tu svorku máme dobře vypočítanou, jenom tadyhle jsem nenapsal devítku. No to nevadí. Tak fajn, jak jste byli úspěšní. Já si myslím, že hodně.